Jak bych zhodnotil celou soutěž? Jako zklamali jsme, podle mě jsme zklamali, nevyšlo skoro vůbec nic. Musíme si sednout, zamyslet, do příští sezóny natrénovat pořádně a pak se uvidí. Takže podle vašich slov jste v podstatě zjistili, že jste stále průměrní. 3. místo z 5, průměr, až na tu mimosoudní soutěž. A jako tak mimo soutěže nám jdou, v tom jsme opravdu dobří, v tom jako vykazujeme extrémní hodnoty. A ty soutěžní, no nevím, kde se stala chyba, nic nevyšlo, jak říkám, byly pády, nekvalifikovali se svým vystoupením, probíhali cíl, potom samotný útok, byla tam taky chyba, voda nešla, bylo to prostě špatný, všechno špatný. Musíme, jak říkám, musíme si sednout, porobrat videa, zjistit, kde byly ty největší chyby, tím se příště vymezit, vidět tam, kde to bylo dobré, to zopakovat. Jinak to nevidím. Musíme hlavně ale taky udělat nějaký pořádný tým, kdy to nebudeme skládat z nějakých záložníků. Je to říkám, všechno špatný a musíme s něco udělat do příští sezóny. Nenapadl vás doping? Na tím jsme nepřemýšleli, opravdu ne. A co třeba doping v březnickém mužstvu? Já si myslím, že naši borci jsou čistí a že ti nic nebrali. Takže čistí jako slovo boží a to je právě to, oč nám v našem požárním sportu jde. Já děkuji veliteli mužstva panu Vanderšeckému a doufám, že příští ročník o pohár starosty města Březnice bude zcela v režii domácí. Celého dnešního turnaje o pohár starosty města Březnice pana Ondřeje Čására. Chtěl bych se zeptat velitele a nejlepšího pořadatele ze všech, jak viděl letošní turnaj o pohár starosty města Březnice. No, já si myslím, že pohár starosty města Březnice proběhl velice dobře. Na to, že to byl první ročník oficiální, tak můžeme říct, že opravdu zúčastnilo se jich 5 družstev. Ty družstva bojovaly velice dobře, nebyl žádný protest a patří poděkování všem, kteří se toho zúčastnili, jak rozhodčím, tak všem známým, kteří sem přišli povzbudit svá družstva nebo sbory, aby řekl, pak senátorovi České republiky, který se na nás přišel podívat a nevřel na nás, no a hlavně potom starostovi města Březnice. Děkuji. Já bych chtěl ještě jednu otázku. Co říkáte o vystoupení březnických hasičů a hasičů z Horčápska? No, Březnice a Horčápsko, to se těžko srovnává. Já myslím, že my máme hasiče na to, aby hasili a ta soutěž, ta je spíš k tomu už jenom dodatek, protože tam se nabírá kondice, tam se prakticky učí, ale hasiče máme pro to, aby nám hasili. Já vám moc krát děkuji za rozhovor a přeji spoustu úspěchů do dalších ročníků o pohár starosty města Březnice. Děkuji. Zdravíčko, chceme se zeptat na pár dojmů z dnešní soutěže. Co říkáte třeba výkonu Horčápska? A co myslíte příští rok, zúčastníte se opět? Takže moc krát děkujeme a těšíme se příští rok. Můžeme se vás zeptat, jak vy jste viděli letošní ročník o pohár starosty města Březnice? No já myslím, že dobře. Že to bylo perfektní, já jsem přijel díl, počasí bylo perfektní, pivo dobrý, účast hojná. Žádný zranění nedošlo a proběhlo to dobře, jako v pohodě, jako přátelský se nám povedlo. náladě a nám to klaplo, takže my to vidíme růžově, no nevím jak ostatní, ale jako... Ale můžu se zeptat, tady spousta lidí vůbec výkon Horčápska nepředpokládalo, jo, protože když to řeknu, bylo to překvapení asi pro všechny. No tak jako, my jsme sem dřív spadali ještě za totality okrskem a tohleto, tak jsme jeli tak jenom, že velitel dostal pozvánku z Březnice, že opravdu jsme dřív sem spadali, no teď je to rozdělený, tak jsme vedle ve vsi, no a tak jsme to dali po dlouhé době trošku dohromady, loni jsme nikde nebyli, takhle to vlastně je to náš 4. vejlet a
Koupili jsme 2 kluky mladý, no, tak se to malinko omladilo, protože už je nás tam taky 3,5 a tak se to těžko vždycky takhle dohání, ale jinak v pohodě, no. Jak je nálada, jak se takhle to povede, tak není co k tomu dodávat. Takže tohle to vypadá, že se vyloženě daří a my vám přejeme spoustu úspěchů a doufám, že příští rok nám přijdete pohár vrátit a uvidíme, jak to bude probíhat příště. Přijedeme s ním, no asi nebudeme chtít vracet, ale uděláme všechno pro to, jestli přijede víc týmů, o tom to je, no, aby se to minule byli 3, snad říkali letos 5, tak příště třeba už bude 8-10. Může to někam zpět, no, konec prázdnin, dobrý termín, že tohle je vždycky nabitý ty kurskový soutěže z jara, takže termín je dobrý, no, když starostka na to dohodne, tak to pohár nejradši bychom ho přivezli pouze ukázat, no, ale bude tu. Dobře, takže se uvidíme celé určitě příští rok a moc krát díky, přeju spoustu úspěchů a naschle. Taky. Děkuji. A bych rád přivítal pana Uhlíře, dlouholetého účastníka vůbec hasičských sborů v okolí, hlavně z Drahenic, který se zúčastňuje turnajů o pohár starosty města Březnice, tento je druhý, ale je to dlouholetý účastník a já bych mu rád položil několik otázek. První byla, jak vůbec vidíte letošní průběh. No tak já osobně si myslím, že podle loňského to bylo lepší, protože byly 2 družstva navíc, jo. Už to bylo i komentované, bylo to taky o tom, je to o něčem, že ty lidi věděli, jaký časy se dělají, jak to bylo. Já myslím, že za pár let to bude opravdu vstoupit do toho, že ten pohár o města starosti bude opravdu výborná soutěž. Překvapilo vás třeba Horčářsko a myslíte, že třeba to bude budoucí konkurence pro Kněvice? Určitě ne, určitě to nebude, protože Horčářsko jako takový mělo půjčený hráče hasiče z Chrástů, jako v okrsku si vypomáhají, proto byli tak nadupaný, ale určitě to pro Pňovice nebude, určitě to nebude konkurence. Horčářsko ne, Chrást možná, ale Horčářsko určitě ne. Proč třeba Chrást se nezúčastnil? Zúčastní se příští rok třeba? Nemáte nějaké zprávy? Nemám žádný zprávy a tohleto, jestli se bude zúčastňovat, to si musíte s domácíma, protože ty jsou pořadatelé. Já jsem jenom za 8. okrsek a my to nepořádáme, my jenom vypomáháme, takže nevím, koho budou příští rok jako obesílat, kdo půjde do soutěže a kdo ne, nevím, opravdu nevím. Co Drahenice? Drahenice ty nebudu ani komentovat, protože to je kapitola sama o sobě a nemám v úmyslu opravdu o tom mluvit. Jsem velice zklamán a naštván. Jak se díváte na organizaci a na průběh letošního ročníku? Já myslím, že ta organizace je skvělá. Bylo vidět, že už byl pozvaný i senátor, že to k tomu něco má, že opravdu ta soutěž se bere dost vážně ten pohár a já bych tomu poháru přál, aby opravdu trval co nejdýl. Myslíte třeba, že v podvědomí lidí se hasiči berou už opravdu jako ty, kteří nám pomáhají a nejsou třeba sportovci? Vy třeba Pňovice, vy třeba Chrást, vy třeba Horčářsko? Já si myslím, že hasiči mluví sami za sebe. Zúčastňují se povodní, zúčastňují se požáru, ty lidi musí vědět, jestli jsou ty hasiči k něčemu nebo nejsou. A teď bych měl ještě jednu otázku. V řadě zemí, západních zemí, tak se objevuje, že třeba pojišťovny spolupracují s hasiči. Jak vy to vidíte třeba tady v naší republice? No, v naší republice je tohle velice svízelná věc. Je pravda, že pojišťovny dotují hasiče. Jako v Německu, když jsme s nima byli jsme tam u nich, tak starosta, se starostou v Německu jsem se bavil a tam zdaní, který lidi odevzdávají za práci, tak jde 1 euro na hasiče z každého občana. Tady by to mělo být taky a myslím, že by to něčemu pomohlo, ale tyhle ty gauneři, co jsou tam, ty se určitě nedomluvějí. Dobře, a děkuji za rozhovor. Prozatím nashledanou. Nashledanou.